Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Dnes jsem na návštěvě u Honzy Potůčka, chovatele Aru a šéfredaktora portálu aranauma.cz. Díky, že jsi přijal mé pozvání. Ahoj Honzo. Já díky, ahoj. A rovnou bych se tě zeptal, jak ses vůbec k chovu dostal. Tak to je dlouhá historie. Já jsem už vlastně od malička chtěl chovat andulky. A přemlouval jsem rodiče, trvalo to nějakou dobu, ale v první třídě základní školy jsem dostal první andulku. A protože mi přišlo líto, že je samotná, tak jsme pořídili samečku, ještě k samečkovi. A pak jsem si sehnal knížku od Zdeňka Vegera, chováme andulky. A tam jsem se dočetl, co všechno můžu udělat pro to, aby zahnízdili, takže jsem pořídil budku, dělal jsem vaječnou směs, protože se je rozmnožit. A samozřejmě první mládě, který měli, tak jsem si nechal, takže jsem měl třetí, tu jsem taky dopároval a pak jsem úspěšně několik let měl dva páry, které odchovávali mláděta. A to bylo v 80. letech. Pak vlastně, když jsem přešel na gymnázium, tak už bylo méně času, měl jsem další koníčky, i ornitologii třeba. Takže jsem ten počet snížil na jeden pár. A pak jsem od chovatelství odešel na nějakou dobu a když jsem bydlel v Praze, tak jsem se k tomu chtěl vrátit skrze mazlíčkářství a chtěl jsem si pořídit jednoho páru ochočeného. A zjistil jsem, že by to asi nebylo úplně dobré, protože jsem navštěvoval chovatelé zoologické Bošovickou zoo, tehdy ještě farmu Ara. A pochopil jsem, že pokud by to měl být jeden vták, takže bych se mu musel věnovat opravdu hodně a že moje pracovní vytíženost to neumožňuje. Takže jsem to odložil, nicméně ty ary jsem chtěl chovat. A jakmile jsem se přestěhoval z Prahy zpátky do Pardubic, naskytla se příležitost vlastně jít do rodinného domu po babičce se zahradou, tak ve chvíli, kdy jsme žádali o úvěr na rekonstrukci domu, tak jsem řekl, tak jako z toho půjde třetina peněz na stavbu holie a jedině tak jsem ochotný vlastně do toho jít. Takže holiery jsme stavěli zároveň s rekonstrukcí domu. A v té době už jsem měl jednoho aru ještě v činžovním bytě. Nicméně už si dovím, že jakmile se přestěhujeme, tak ho dopárujeme a půjde do holiera. A to bylo někdy v roce 2010, kdy jsem si pořizoval prvního aru. V 2012 jsme se stěhovali sem do Nemošic, do části Pardubic vlastně okrajové. A 2014 byly hotové voliéry, šel tam první pár arau, pak jsem dostal od jedné známé z Bratislavy zachráněnou aradaumu samce z Remexu. A to jsme chvilku měli jako mazlíčka, pak jsme ho taky dopárovali, takže druhý pár arau. A mým obrovským snem byly arové zelení, takže jakmile jsem na ně našetřil, tak jsem si pořídil taky pár arů zelených. No a do poslední voliéry jsem byl přesvědčen Honzou Sojkou, který dováží ptáky z Loroparku, že by se mi hodili arové horští. Já jsem teda nechtěl moc chovat malé druhy arů, ale pak jsem do toho šel, protože to je zase druh, který není moc častý do voliéra. Takže mám ještě ary horské a z celkových pěti voliér vlastně mám čtyři obsazené a jedna volná pro případný odchod. Mm-hmm. Jak jsi sám zmínil, tak dováž hlavně ary, respektive jenom ary. Mm-hmm. Nepřemýšlel jsi nad nějakým jiným druhem, jiným rodem? Přiznám se, že přemýšlel, že bych rád měl i další ptáky, ale zjišťuju, že těch pět voliér, respektive čtyři páry, v současné době jsou pro mě tak akorát, abych to stíhal. Ale mám určitě plány na rozšiřování voliér. Souvisí to vlastně s úpravou domečku, který je tady vedle rodinného domu a který je potřeba strhnout to postavit znovu, protože už je v nezvládnutém stavu. A tam bych rád vytáhnul teda další voliéry, ale tam teda počítám taky s ary, ale z jedné strany bych chtěl udělat nějaké menší zařízení pro menší druhy a ještě se rozmýšlím pro jaké. Ale z těch velkých ptáků mě přitahují třeba kakadu palmový, ale vím, že jsem jednu dobu a pořád neopustil, byl hodně uchvácený tukany.
Takže uvidím. Ale lákají i menší druhy, ale takové ty menšesté a těžké na odchování, jako třeba agapornis, oranžovohrdlý a podobně. Co samotný chov páru? Mm-hmm. Máš bohaté zkušenosti teď s napadáním páru. Mm-hmm. Přiblížil bys nám to, ať se jedná o zrní, co podáváš a podobně? Mm-hmm. No, co se týká napadání, tak se hodně mluví hlavně o kakaduech, že tam vlastně samec dokáže samici napadnout, i když to je pár, který je v pořádku, hnízdí 10 let, jsou úplně v pohodě i ptáci a pak dokáže tu samici třeba i zabít. U těch arů to hodně souvisí s tím, že ti ptáci se třeba nesejdou v toku na jaře. A souvisí to s dáváním krmiva, které je na začátku sezóny, to je máčené, klíčené zemní nebo granule, přípravky jako fertilit a podobně. Kdy ten pták se dostane do toku, buď to třeba nežere nebo je zpožděný a v tu chvíli tam vzniká nějaká pnutí agrese. Mně se to stalo letos na jaře vlastně u dvou párů, které spolu sousedí ve voliérách, a to jsou arové hlaští a arové zelení. Začalo to u horských, kde jsem si všiml, že vlastně samice má nějakou díru v zobáku. A sledoval jsem to a ta díra se trošku zvětšovala. Viděl jsem, že samec je agresivní, takže jsem ho odchytnul, dal jsem ho do karanténní klece. A samici jsem nechal ještě vyšetřit, protože ten zobák se mi nezdál, trošku to připomínalo vlastně deformaci zobáku při PBFD. A sice když byla testovaná před 2-3 lety, tak byl negativní výsledek, ale úplně první byl falešně pozitivní. Takže jsem to radši chtěl překontrolovat, bylo to v pořádku. Nicméně ti ptáci byly oddělení asi měsíc, protože ta agrese samce byla obrovská. Prostě jí zahnal do budky a pak ji tam terorizoval třeba. A taky se stalo to, že když na to zahnízdili, tak jak se v té budce rvali, tak vlastně rozbíjeli vejce. Takže letošní dvě snužky byly zlikvidované tímto způsobem a vlastně ti ptáci se sklidnili až někdy začátkem letních prázdnin. A pak už nezahnízdili a teď jsou v pořádku, ale myslím si, že sezóna už letošní nedopadne, že už asi nic nebudou. No a sousední arové zelení možná odkoukali tu agresi od těch arů horských. Tam je vtipná situace, že samice ary zeleného se naučila imitovat hlas ary horského. A nějakým způsobem tam pokukávala o tom samci ary horského, takže nevím, jestli prostě tam přeskočila jiskra, nebo co se stalo, jestli to samec Arizona nevýchal, nebo jestli prostě byl problém jeho způsobu odstavu, protože je to pták odchovaný ručně a nebyl úplně psychicky v pohodě, když byl odstavený a vlastně když jsem se ho odvážel. Nicméně teď tím je 5 let, to období, kdy oni dospívají postupně a zdá se, že v tom toku prostě nevěděli, jak si poradit s těmi hormony. Takže si navzájem poškodí zobáky a hlavně samec prokousnul samici zobák. Tak to jsem znovu řešil s veterinářkou, která promptně ten zobák opravila. Samici si odvezla do své veterinární ordinace. A pod narkózou vlastně vytáhla z útrop toho zobáku tu promáčkou část a speciální pryskyřicí tam nalepila. Já jsem samce oddělil, nechal jsem je asi 14 dní, 3 týdny zvlášť. A pak jsem samce vrátil, chvilku to bylo v pořádku, probíral se a tak dále. Nicméně prostě po dalších asi 2 týdnech došlo ke stejné situaci. Prokousnutí té samé části a tam už se objevila i krev, takže znova se mi oddělil, znova přijela veterinářka, už teda přímo u mě tady ten zobák zaplnil takovou hmotou, která připomíná moudrit, která tam drží a v podstatě odpadne ve chvíli, kdy ten zobák naroste a postupně se zacelí snad a to je další proces.
Takže tady ty dva páry vůbec nehnízdily a bylo to s nimi špatné. Arové zelení jsou oddělení doteď a v září se pokusíme znovu spojit, ale nejsem si jistý, jak to dopadne. Takže taková je moje zkušenost s napadáním arů. Mm-hmm. Jak jsem zmínil na začátku, jsi šéfredaktor portálu ararauna.cz. Jak tě to napadlo, jak tomu ses vůbec dostal a co to vlastně je? Tak je to taková moje novinářská uchylka, protože já jsem studoval žurnalistiku a pak jsem pracoval v různých titulech, jako Lidové noviny, Reflex, a pak jsem se specializoval na internetové magazíny. A v podstatě, když jsem se začal vracet k chovatelství, tak jsem hledal nějaký web, který by tady fungoval a byl by už zaměřený na tu oblast papoušků, a nenašel jsem žádný takový. Viděl jsem tady časopisy, existovaly papoušci, existovala Nová Exota, ale to prostě byl měsíčník, dvouměsíčník. A z těch webových projektů, samozřejmě e-fauna, kde byly hlavní dvě složky, to byla inzerce a diskuze, ale ty články vycházely prioritně tehdy ještě na papíře, když ještě byla papírová, a nevycházely každý den. Takže jsem si řekl, že zkusím založit nějaký portál, kde by vycházely každý všední den články. Zároveň by se udělal atlas papoušků, kde by byly nejen popisy, jak vypadají, kde žijí a jaký je náročný jejich chov, ale taky kdy byly poprvé odchovány v České republice, která zoo je chová a jaká je cena na českém trhu v tu dobu, kdy jsem to vydával. No a v roce 2012 jsem se do toho pustil s tím, že budu dělat návštěvy chovatelů, budu navštěvovat zoologický, dělat reportáže z výstav a sledovat dění a mixovat vlastně původní vlastní zpravodajství s překlady různých zahraničních materiálů. No a to začalo fungovat a v podstatě od té doby to už 9 let funguje takhle a skutečně každý všední den vydává jeden článek. Je to čas náročný, ale má to svůj okruh čtenářů a zejména ty původní materiály, původní reportáže z návštěv chovatelů a z různých výstav jsou dost navštěvované. A cílem toho vlastně bylo popularizovat chov papoušků a přinášet vlastně praktické informace lidem, kteří s tím teprve začínají. A i zkušenosti starších chovatelů těm mladším. Mm-hmm. Je to hodně časově náročný, nemáš problémy občas někdy najít, o čem budeš psát? Jsou taková hluchá místa, kdy já to všechno píšu teda večer, kdy hledám, kdy nemám původní vlastní téma a projíždím ty zahraniční zdroje a nemůžu nic najít, ale večerou se pak podaří něco. Takže mám skutečně několik zdrojů, které projíždím, včetně sociálních sítí a tam různých skupin a stránek. A zatím se nikdy nestalo, že bych na něj žádné téma nic nevyšlo. Je pravda, že v poslední době jsem si zvykl, že když jedu někam déle na dovolenou, třeba 14 dnů, takže už nepíšu ty články dopředu, protože je to dost časově náročné, takže na 14 dnů třeba ten web nevychází, ale upozorňuji na to čtenáře i přes Facebook, Twitter a přímo na webu. Ale tak se snažím skutečně každý všichni den, aby tam jeden článek byl. Když říkáš časově náročný, jak moc časově náročný? Oproti třeba chovu normálnímu? Tak příprava, když se bavíme třeba o těch závěrečných zajímavostech, kdy to je vyloženě o překladu a doplní nějakého backgroundu, který mám sám, tak to je do hodiny. Do hodiny začátek je hotový, včetně uložení, včetně zpracování fotek. Ale když se jedná třeba o velký rozhovor nebo o reportáž, tak to může trvat několik hodin určitě. Samotná návštěva samozřejmě, ale to zpracování třeba u rozhovoru, to je tak, že když jsem si je přepisoval ještě sám, tak posledně vycházelo 10 minut záznamu na hodinu přepisu. A když ten rozhovor byl hodinový, tak to je 6 hodin přepisu a pak poprvé vlastně úprava toho textu, která zabere další hodinu. 7 hodin a pak se to ještě ukládá do systému, vybírají fotky, takže to je skutečně dost náročné.
reportáže typu, třeba dnes se mi dal reportáž z ekoparku Pěštěny, tak to je otázka asi hodiny a půl. Samotný text se píše necelou hodinu a tam je to potom o výběru fotek a dělání galerií, ukládání videí na YouTube kanál a radovně a podobně. Ale říkám, vyplatí se to, protože ty původní materiály jsou samozřejmě víc navštěvované než ty překlady. Mm-hmm. Vím, že všechno dobře odzdrojováváš. Mm-hmm. Setkal ses někdy s problémem autorských práv? Porušil jsi někdy něco? Ano, setkal jsem se, byla to moje blbost. Dvakrát jsem platil za fotografie, které jsem použil a ozvali se mi ne jejich autoři, ale právníci, kteří je zastupovali. V jednom případě to byla fotka v Atlasu papoušků a byla to Ambigua. A v jednom případě, a to jsem hrozně litoval, kde jsem to mohl fotit sám, to byly nějaké mirabelky nebo špendlíky, kde jsem psal vlastně o těch plodech, které jsou k dispozici v přírodě koncem léta. A psal jsem to už večer. A vlastně jsem neměl šanci na rychle něco nafotit, tak jsem na internetu něco našel a vypadalo to, že ten zdroj je volný po použití a nebylo to tak. Mm-hmm. A v obou případech mě teda kontaktovali písemně a radši jsem jim uhradil to, co chtěli, protože bych nerad, aby ta částka o tom naskákala vyšší. Mm-hmm. Aktivně sdílíš všechny články každý den na Facebookových skupinách. Mm-hmm. Vedeš si nějaký statistiky, kolik čtenářů třeba, je to obecně, kolik čtenářů z Facebooku, je něco, co tě překvapilo z těch statistik? Já používám Google Analytics na návštěvnost webu, takže vidím zdroje, odkud lidi chodí. Ten Facebook skutečně dělá velké procento návštěvnosti, takže proto denně ráno dávám aktivně ty příspěvky na různé skupiny. Občas říkám, jestli se to vůbec hodí na nějaké skupiny, když je třeba speciální článek o žacích, tak zdáva dávám do obecné skupiny nebo pouze do skupiny o žacích. Pak si říkám, jestli ti správci a zakladatelé těch skupin to neberou jako spamování, ale veskrze mám pozitivní ohlasy na to, že to takhle ukládám. A co se týká podílu těch lidí, co chodí z Facebooku, no, může to být až třetina návštěvnosti radovny. Uh-huh. A mám tvrdé jádro lidí, kteří tam chodí sami bez jakýchkoliv odkazů ze sociálních sítí. A bez těch sociálních sítí by ta návštěvnost výrazně klesla. Uh-huh. Takže kolik celkově zhruba máš návštěvnost na radovně? Když byla radovna v nejlepších letech, tak mívala nějakých 1000 unikátních návštěvníků denně a zhruba 2 až 3 000 sledovaných stran. Teď se to pohybuje okolo nějakých 600-700 lidí denně a v počtu sledovaných stran okolo 1000 až 1500, někdy 2000. Mm-hmm. Šlo to trošku dolů, je to obecně o tom, že týká se to všech webů, které se nějak propagují na Facebooku, lidi si odvykli číst. Dost často se stává, že mi stačí prostě titulek a obrázek, co je na tom Facebooku. A dost často se mi stává, že potom se ptají pod tady tím odkazem na něco, co by věděli, kdyby si ten článek přečetli. Mm-hmm. Bohužel to je trend, který je obecný. Ještě se tě zeptám, jaké jsou tvé sny, ať chovatelské nebo ohledně webu? Ohledně webu, tam to ani není tak se jako skutečnost, kterou chci realizovat v nejbližší době, a to je rebranding, protože současná grafika je vlastně od začátku, od roku 2012, takže hledám novou šablonu a určitě nechám udělat nový logo. Takže to je jedna věc. Uvažuji o tom, že bych tam nechal zřídit i inzerci chovatelskou. A chtěl jsem tam ještě udělat, lépe to propojit s YouTube kanálem Radovny, která shodou okolností dnes dosáhla tisíce fanoušků.
Takže to je taková meta, kterou jsem si vytyčil pro letošní rok a povedl se to. No a co se týká chovatelských snů, tak rád bych odchoval abymy, ale uvidíme, jak se ten pár bude k sobě chovat. Pro všechny chovatele aru je velkým snem a hyacintový, ale jak poslední dobou zjišťuju, tak to není úplně tak jednoduché s nimi. Takže někdy v daleké budoucnosti možná. A tím reálnějším a největším snem je asi prostě realizovat další voliéru, kde bych vychytal chyby, které jsem udělal u první stavby, aby byla prostornější a hezčí, aby se tam mě papoušku natažilo. No, nezbývá mi nic jiného, než poděkovat, popřát ti, aby se ty všechny sny vyplnily a splnily. Já děkuju vám, divákům, že jste se podívali na tenhle rozhovor. Budu rád, když zanecháte like, komentář nebo nasdílíte tento rozhovor a budu se na vás těšit u dalšího videa. Nashledanou. Nashledanou.